V zápase 25. kola přeboru Ústecka byl lídr soutěže domácí FK Litoměřice jednoznačným favoritem. To svěřenci trenérů Knapíka a Zuny od první minuty svým herním nasazením prokazovali. Z počátečního náporu se ale v první čtvrthodince vytratilo zakončení. V 16. minutě už ale zahrával zleva Grunert přímý kop. Za záda obrany chmelařů si zaběhl Matěj Dolejška a hlavou mířil přesně. Stejný hráč se ve 38. minutě pro změnu vychutnal náběh po trestňáku bratra Jakuba a opět se nemýlil. To byla ovšem odpověď na Šolarem proměněnou spornou penaltu hostí. Stav byl tedy 2-1 pro domácí. Do přestávky ještě všude byl tichý, vybojoval na dvou zadácích Blšan míč, ukázal jim záda a v koncovce demonstroval, že chytrost nejsou žádné čáry, pokud jeden přečte včas pohyb brankáře a najde volný pravý koub hostující svatyně. Že byl litoměřický forward při střelecké kuti, prokázal hned v úvodu druhého dějství, kde se k němu dostal centr Jakuba Dolejšky a šanci navýšit stav na 4-1 nepromarnil. Apetit po brankovém přídělu FK tím nekončil, neuběhly totiž ani 4 minuty a bylo to přičiněním hraničky už 5-1. Skóre na koneční 6-1 upravil v 74. minutě Šikl. Litoměřice ale mohli vzhledem k počtu spálených tutovek vyhrát klidně i dvouciferným rozdílem. Nyní se ovšem musí skoncentrovat na zápas sezóny, který se hraje v sobotu 17. května v Krupce. Ta zaostává za vedoucím týmem tabulky jen o 2 body a půjde tedy o přímý souboj o postup do divize. FK Litoměřice připravili na tento den pro své fanoušky autobus, který bude odjíždět od stadionu v 15 hodin.